vás tady zdravím dalšího videa. Teď na něm fouká vítr. Já navozit hnůj na pole naše. To s předkem, teda to, že jo. Drobec masnější fůra. Něco klukům do skupiny. Kámo včera vozil hnůj, dneska já.
Už nakládáme, Joši, už nakládáme. Se mu povedla lopatka nabrat, to je žičička. A ono to nespadne, jeď? Tak já se vozu, až to bude naložený.
křivě. Se dorovnáme. Dávat ještě na souvrať. Já to vypadá, že tam dojedu. Dojedu dvojkou. Dojedu jedničkou. Vidíme ještě tu souvrať. Kdyby to ještě šlo.
nevím otočit tam a za to skypíč. Pocházeli jsme k souvratě. Nevím, jestli jsem to sousedovi nenalazil. Ale možná trošku. Na trošku mu to letělo na souvrať.
vám cokneme, tak s vámi rozloučím. Až na konec, ale jako tu, ten konec tý souvratě není doházený, protože... Tak teďka dojedeš, ne? Já jsem byl až úplně skoro na konci, ale traktorem bych musel do té špičky, ale to mi nestačilo hnůj. Ale uděláš teďka tu souvrať. Tam je asi 20 metrů nedoházenej souvratě. No tak to doděláš teďka, ne? No. Doděláš teď? Žádný problém. Kam si dojel? No skoro až na konec. Už... Nemo se. Tam až. Tam, no tak to bude z druhé strany a pojedeš takhle dolů. No. Jo? No. Hází to, je to dobrý? Hází to na tu dvojku, myslím, jo, že ty. No, rychtý. A mě ať máš traktor rovně, když ten na kvůli tomu náhodu, víš, aby nebyl moc zlomenej. No, asi stejně to nemá cenu ten kousek, ne? Tak se prostě otočím a budu házet z druhé strany, ne? Cože? To už nemá, myslím, že tam má cenu zajít kvůli kousku jenom, jo. Tak tam jenom strč ten prdel, tam strč do toho nenaházenýho. Jo, no. Jo? Jo, a že se moc nedržuj. Jasně, no. Jo? Jo. Vítě v akci.
Pusto! Dobrý!